Ahoj lidi, já jsem Tony z toho další video. Dneska si ukážeme, jak efektivně, ačkoliv jsme v Sony Vegas a myslíte si, že stříháme, tak si ukážeme práci s Photoshopem. Odhlasovali jste si to na mém Instagramu, můžete hodit follow na Instagram, jsem tam dost aktivní. A proč začínáme tady? To si řekneme za chvilku. Každopádně, o co bude v dnešním videu? Ukážu vám, jak efektivně, hodně rychle, hezky samozřejmě o tom je práce ve Photoshopu a hlavně vám to vysvětlím úplně pěkně jak začátečníkům a zároveň dám rady a tipy lidem, kteří už umí ve Photoshopu. Takže určitě to bude takový takový pro obě strany, jak pro úplný začátečníky, hezky vysvětleno, tak samozřejmě i pokročilejší uh, nápady nebo co používám moje osobní osobní rady. Nejsem žádný profesionál, to říkám rovnou teďka, ať uh, mě pak někdo nebere za slovo. Samozřejmě, je spousta způsobů, někdo z vás to určitě umí líp. Nejsem žádný expert na Photoshop jsem samouk, všechno tohle prostě, co dělám miniatury, to je všechno má práce, dokonce ještě dělám javové miniatury, to jsou zase herní miniatury. Dneska si ukážeme ne herní, ale klasickou, například podobnou, jako je tahle a jo, úvod už máme docela dlouhý, jdem na to. Takže jsem tady v Sony Vegas, proč jsem v Sony Vegas, řekneme si hned. Mám tady video, který jste ještě neviděli, to je druhá část tady tohoto videa. Plánuju na to udělat teďka, Zároveň využiju to video, že si udělám před přípravím náhledák. Udělat miniaturu na druhé pokračování tohle dílu, který se vám docela líbilo. O co jde? Uděláte si jednoduše z videa si vystřínete část, kterou chcete samozřejmě použít ve Photoshopu, kterou budete upravovat. Buď si ji samozřejmě můžete nafotit zvlášť, já osobně doporučuji vždycky, když začnete točit video, tak třeba na konci videa si udělat prostě nějakou pózu, něco, co prostě dáte na náhled, jak já to většinu zapomínám, takže jsem to vyřešil tak a ostatně dělám to tak vždycky, že si vystříhnu prostě část obrázek z toho videa. Jak vidíte, to normální video, když to pustím, jedu, mluvím jak blázen. Tady jsem si uh, už předpřípravil před videem nějaký části. Tohle je takovej, jak to říct, obrázek s emocema, což působí na diváka aby klikli na to video. Další jsem si udělal uh, něco, kde se tvářím trochu normálně, ale stejně se tam tvářím jak idiot. A tady jsem si označil prostě pár. Pár bodů náhledu. Občas se stává, že máte nízkou ramku, takže abyste to měli bez lagu, tak máte nižší kvalitu. Ale pozor, při náhledě, jak si zapněte tady Best, ať to máte ve Full HD, a vystříhnete si to jednoduše, tohle Sony Vegas, je to ve všech programech téměř úplně stejný. Prostě screenshot. Já jsem si tady z těchto screenshotů vybral tenhle. Nebo tenhle, ještě nevím. Každopádně mám jich tady dost. Hodíme tenhle. Šup. Zaškrknu best full hotovo uložit. Tady si uložím, kde potřebuju. Následně se vrneme do Photoshopu. By the way, ještě takhle na začátek jsem chtěl říct, že samozřejmě mám Photoshop, budem pracovat ve Photoshopu a Sony Vegas to je jenom v tom stream, ale to je na to bude jindy video. Každopádně Photoshop samozřejmě placený nástroj, ale dá se to samozřejmě obejít, což nemáte to z mé hlavy vůbec. Každopádně jde to tak, takhle dnešní svět funguje. Takhle, otevřete si Photoshop, šup, tohle je hlavní takový menu, pokud by ho měl někdo jiný. Ať to máme všichni stejný, takže si na začátek hodíte tady okna, pracovní plocha a výchozí. Ať máme všichni stejné nastavení, stejné rozložení tady uh, Photoshopu. Jdeme Čtyři věci, co jsou potřeba, nebo tři zjistit si rozlišení, co budeme dělat. My budeme dělat teďka miniaturu na YouTube. Oficiálně YouTube říká, že pro něho je ideální HD. Tudíž není potřeba dělat ve Full HD, ale každopádně, když děláte ve Full HD, je to úplně jedno, ale já se držím tím, co říká YouTube v HD. Vytvoříme si nový soubor, samozřejmě, abychom měli do čeho psát, takže podklad. Hodíte soubor, nový, šup, Teďka si uděláte nastavení, můžete si tady zvolit, co chcete, tohle je HD, pak jde samozřejmě ještě Full HD, který je 1920 na 1080 to jsou jednotlivé pixely, jak vidíte 1920 samozřejmě, ta širší je šířka a tohle je výška těch 1080 Každopádně to je Full HD, nám stačí HD, tak to podporuje YouTube a oficiálně jakoby a dáme vytvořit, tady nemusíte nic změnit, vytvořit. Šup, máme plátno, a to jsme se teprve dostali na začátek, to ještě není všechno samozřejmě. Teďka, co uděláme? Vezmeme si ten svůj uložený snímek, který jsme si udělali ze Sony Vegas nebo jakýkoliv programu. Jednodušeho stačí přetáhnout, počkej, takže já ho tady vezmu. Tak jednodušeho vezmeme z plochy, přetáhneme, hop, máme ho tady, načetl se. Vidíte, že je ta kvalitka taková, je to takový bledější, to se všechno upraví, jdeme na věc. Tak jo, jako první, Můžeme Budeme si říkat rovnou klávesové zkratky pro ty pokročilejší, ale nemusíte to řešit, nebojte se to, dá si to dohledat, ale protože jsem říkal, že to bude i pro pokročilejší, tak uh, budeme rovnou říkat i klávesové zkratky. Jak na to? D je klasický přesun. Uh, možná bychom si mohli udělat rychlý orientační, co kde znamená. Tohle je hlavní lišta nástrojů, co se bude používat. <clears throat> Tohle nahoře zatím nepotřebujete, ale bude to potřeba, takže možná si to řekneme soubor neřešit úpravy, to jsem nikdy moc nepoužíval. Obraz, tady se bude hodně řešit přizpůsobení a kontrast, každopádně to se jde dělat ještě všechno tady dole vpravo. Text, neřešil jsem nikdy, filtry, ano. Jinak všechno ostatní, v podstatě co vidíte tady, ono jde udělat i jinak, takže já ty okna nahoře moc nepoužívám. Nebo přes zkrátky. a tady máte samostatné vrstvy, co je nahoře, to má vždycky přednost. Já už tady vidím, že to je trošku, když, si, když to oddělám, vidíte, že Uh, tohle oko znamená, že si odděláváte vrstvu, promiňte pro ty, co, to, co tomu rozumějí, já to budu vysvětlovat úplně přesně, a i pro úplný začátečníky posunu si to, měl jsem to špatně posunutý. Takže tohle oko vám ukazuje uh, vrstvu jednotlivou. My si přidáme další vrstvu. Jak se přidává další vrstva dole vpravo? A uh, yes, máme vrstvu. Zatím na ní nic není, je neprůhledná, takže v pohodě. Tohle je znak neprůhlednosti. Já to asi nebudu úplně moc probírat, co všechno znamená. Tohle asi tak hlavní, prostě vrstvy a nástroje a hlavní plocha. Zbytek se dostaneme asi během videí. Nebo, já nevím, možná bude z toho série, mně stačí zatím jít jedno video, uvidíme, jak, jak to bude žádaný. Takže, já si vyberu tečka objekt, do kterého, který bych chtěl jakoby vystoupit, aby to vypadalo prostě něco ten wow efekt. Jak vidíte, tady jsem vybraný a zatím, aby mohl psát text. Takže, my si vezmeme toho tlačítko, tohle tlačítko, tlačítko nástrojů, samozřejmě klasová zkrátka 2 TV, což vám urychlí výběr. Tady nahoře. Teď, když tak nad tím přemýšlím, to bude fakt na dlouho, protože tohle není zas tak jednoduchý program, abych vám to mohl vysvětlit za 10 minut a jednoduše to celé udělat. Hodíte si tady plusko. Plusko znamená, že budete vybírat a minusko, že z toho budete odebírat. Teď uh, teďkom se mi nic nevybírá, protože jsem ve špatné vrstvě, teď jsem uh, v téhle. Vždycky, když chcete pracovat s něčím, tak si zvolíte tu vrstvu, s kterou chcete pracovat. Teďka mám zvolenou tuhle, což je ten základ. Já si jako první uh, označím sebe. Jde to udělat dvěma způso hodně způsoby, ale ukážeme si takový asi dva. Já používám většinou tohle, tady uh, dvojté ale já nástroj pro rychlý výběr. Hodíme tady dvojté Včko, nastavíme si velikost toho, tvrdost si nechte na stovce, ta zatím klasika. A jedete. Já si tady vyznačím sebe, vidíte, že to automaticky už trochu přichytává. Takže udělám tady ten základ. Samozřejmě mě to vybralo něco, co nechci, takže vezmu minusko a teďka to je kdyby od toho odečtu. Samozřejmě jde to udělat i jinými způsoby, tohle je takový rychlejší rychlej způsob. Jo, tady jsem ještě nevybral mobil, ale protože to je velké, tak si samozřejmě zmenšíme a ještě zmenšíme. Šup, a máme vybraný mobil. To je takový jednoduchý způsob, ale samozřejmě jsme zapomněli ještě tohle odebrat, protože to k tomu nepatří. Je to takové odflaknuté, tady mám ještě místo. Tak. Ale vidíte, že jsme vybrali v podstatě to, co potřebujeme. V podstatě efektivně rychle samo to za vás udělalo, když to tak řeknu. Je to takový magnet. To zatím. Uh, nevím, jestli se budeme pouštět radši. OK, když dáte CTRL D, CTRL D používám věčně. Unselect. Vidíte, odstranila se vám to, co jste vybrali. CTRL Z vrátí se vám. CTRL D oddělá se vám výběr. Uh, vrátíme si to. A ukážeme si druhý způsob. Druhý způsob je, že si to uděláme, že to můžeme kliknout tady pomocí nástroje L, tlačítko L, uh, nástroj mnohouhelníkové laso nebo magnetické laso, já většinou požívám mnohouhelníkové, ale můžete to takhle, když si zvolíte to laso, šup a jedete celý, celý takhle objekt si já to teďka udělám jenom na rychlo takhle objedete samozřejmě pečlivě, šup šup a objeli byste si takhle celý, uh, celý objekt já, tohle není zase až tak efektivní, protože samozřejmě uh, je s ním větší práce ale někdy hold je to potřeba. Já dám CTRL D, odstranil jsem to a ukážeme si ještě jiný způsob, a jde to dělat pomocí P. Ten už je takový víc profesionální. A ten se dělá když chcete, když chcete mít smysl pro detail. Tady si můžete postupně vybrat držíte a můžete si to tady takhle, jak kdyby dělat přirozené obloučky. A když vidíte, že je tady třeba nějaký klub, tak kliknete sem a vidíte, jak jsem to vycentroval. Šup a mám to, jak kdyby tady to samozřejmě vrátit zpátky rovně. A ono je to takový plynulejší a má to zároveň, že to není tak, že to vidíte, můžete si tvarovat v podstatě prohlubně, nebo jak to říct, aby to bylo takový zaoblený. Uh, to je, to používám občas. A máte to rozhodně přesnější, než když se vrátíme, uděláme to pomocí tady toho dvojitého Včka rychlého výběru. Pak ještě jedna úplně nej nejlehčí možnost, ale ta asi není zatím potřeba. Že se to udělá pomocí toho, že si zvolíte rychlý výběr a tady nahoře dáte vybrat objekt. On vám to automaticky vybere, co podle počítače je ten hlavní objekt. Vidíte, samozřejmě to dodělalo neúplně přesně, takže vy si tady zvolíte plusko, jakože přidáte k tomu výběru, co už je, a doděláte si ho tak, jak je potřebujete, minusko. Tohle byla rychovka. Rychlý výběr, ale musíte si zkontrolovat, co je tady potřeba, že tady to ještě dotáhnout z když se vám to nepovede. Nebo můžete dodělávat něco, co se vám nelíbí, tak hodíte mnou úhelníkové laso, opět e, tohle celá kapitola zvlášť. A hodíte si tady takhle třeba tohle se mi nelíbí, si tam nebudu mít půl hlavy, ale jelikož je to odebrat tady, tady je to přidat, tohle e, průnik. Šup, to není potřeba vědět. Bližší info, když tak si můžeme říct někdy jinde, ale to není potřeba teď vědět. Dáme CTRL D, odznačíme, nebo my si to vrátíme vlastně. Tak jsem tady úplně na začátku. A co teď s tím? Teďka to chcete jakoby vyříznout, takže zvolíte si tady M a dáte vyříznout. V podstatě kliknete na to pravým, když máte označený ten objekt na správné vrstvě. Kliknete pravým a dáte vrstva vyjmutí. Proč to tady nejde? Protože nemáte rastrovaný, to je dlouho. Prostě, hele, pokud to máte jako inteligentní objekt, tak se vám, tak se vám ten... tak se vám ten obraz automaticky zachovává v té kvalitě, ale když si hodíte tady rastrovat vrstvu, šup, tak teď už můžete dát vrstva výmutí a já takhle tím hýbat, jo? To je dlouho, to vysvětlování asi není úplně... To, co chci teďka tady vysvětlovat. Prostě dáte rastrovat objekt a uh, až poté budete moct hodit tady vrstva výmutí. Samozřejmě, tak, vrstva výmutí. Jde to udělat jinak, ale já používám ještě klávesovou zkratku Ctrl-J a to vám nevybere úplně, ale jenom vám to udělá jako by duplicate z toho. Takže vidíte, že když tohle vezmu, tak jsem tam pořád. Že to není jak kdyby, že by to úplně z toho vyřezalo. Tohle používám častěji, protože, protože to prostě používám častěji. Je to lepší potom, když to chcete na upravovat, tak že, že zatím máte pořád jakoby podklad. Že tam nebudete mít pak prázdno. Kdybyste mi to uh, vybrali rovnou, tak tady, když to posunete, máte černo a to je docela problém, takže necháme to takhle, takže ještě jednou uh, Pravým kliknete na vrstvu, šup, hodíte tady rastrovat vrstvu, tudíž je už jak kdyby ovlivnitelná, nebo jak to říct Tady vidím, že mám ještě problém, tak to dodělám, hodím si tady dvojté večko, minusko a tohle si oddělám, ať nám to tady nezavazí, ať to máme hezky tak poté co rastrem vrstvu, klikneme pravým a dáme vrstva výmutí. To máme úplný základ, který mám za minutu a my tady má, na to jsme natočili už oh, video, co má ty 20 minut. A já dám teda, co to je, ono se mi to zduplikuje. Tak, teďka, když si kliknete na tuhle vrstvu a kliknete pravým, nahoře úplně volby prolnutí, já to mám teda, jestli to máte v angličtině, jestli si to přenastavit na češtinu, ale Samozřejmě lepší když to máte v angličtině, já nevím proč jsem si to ještě debil nepředělal na angličtinu, každopádně To teďka neřežeme. tady máme vržený stín, ten většinou používám On vám to vytáhne, tady si s tím nahrajte, já se ti s tím nebudu dlouho zaobírat Ono to pak působí, že je to takové vystouple, jo uh, By the way, co uh, používám teďka Z jako lupa Že když to tady vytáhnu, že to tady mám špatně vyřezané, a já když tady uh, Zvýším Ten stín tak vidíte, že, že ta modrá je tam nedodělána, to se jde všechno uh, doupravit tím, že třeba klikneme gumu, ta je tady v Levo A nebo zkrátka Ečko, Ečkem používám, tady si samozřejmě zvolíte velikost, tvrdost si dá ten Tak uh, uh, Takhle to můžete v podstatě oddělat, jak vidíte je to takový nepřirozený, je to takový hodně tvrdý, takže já dám Zpět A tvrdost si snížím třeba na polovinu, takže on vám to udělá tak v podstatě přiroze, přirozeně. Tak jo, dalo by se s tím takhle celý hrát, já vám to teď, já si to pak udělám, já vám to teď, ono to jde udělat i jinak, ale já teďka to asi nechci nějak zdržovat, ať to video není extrémně dlouhý. Stín se nám hodil uh, samozřejmě i tady, což nevypadá až tak dobře. Takže to si povíme dál, ale to je jedno. Takhle máme asi, vypadá to OK, jo? Vypadá to strašně, ale... Ale já si to tady ještě tak třeba dodělám. Ještě důležitá věc. U, u gumy nebo u štětce nebo u čehokoliv. Já to ukážu na té gumě. Tady jsou důležité hustota a vyhlazení. Vyhlazení je jedna z věcí, která je taková hlavní, kterou, na kterou jsem kdysi dlouho přemýšlel. Hoďte si to na stovku nebo určitě mezi nule. A ono vám to, když jedete, tak vám to, já vám to ukážu teď, ono vám to takhle ladně vám to dělá, když jedete. Ono vám to dělá prostě ladně. Když to, kdybyste to vypli, tak jedete, jak to prostě chápete, že vám to nedělá ty hezky obloučky. Občas je to hodí mít vyply, ale často to mám většinou zaply a ne na stovce úplně, ono vám to pak to poznáte, to si s ním pohrajete. Každopádně já to mi vám většinou zaply. Já se to tady doladím, hodím střih a jdem dál. Každopádně takhle bych to nějak měl, hotovo a jdeme dál. Hodíme tam nějaký text za to, takže hodíme tečko, a přemýšlím, jak to pojmenovat. Musí to být chytlavý, aby na to divák kliknul. Je to miniatura. Takže bych tam zvolil něco atraktivního. Vytvoří se text tím, že buď si zv... tady mám ještě pořád tu vytvořenou vrstvu, ale tím, že kliknete na tečko nebo vyberete tady text a kliknete třeba tady, šup. Ale to teď nechci. Já používám vždycky tečko. Kliknu tečko na klávesnici, kliknu a píšu text. Už normálně na klávesnici. Uh, automaticky se vám vytvoří tady vpravo vrstva, s kterou si dál můžete samozřejmě hrát. Co se teďka stane? Jak to zvětšit? No buď si to zvětšíte tady vpravo, máte celou přírádku teďka o tom textu, o té vrstvě. Tady si to můžete zvětšit, uh, všechno možné, na to můžeme dělat někdy zvlášť pak video. Já to udělám rychle. Co se mi udělá takový výběr té, vrstvy, ne všeho, že když udělám uh, vrstvu, kliknu tady dole na to panduláka, tak dám co a vidíte, můžu si, Můžu s ním hýbat. Vrátíme se k našemu textu. Hodíme tady barvu třeba na. Já používám bílou často. No, a máme tady problém. Máme to nahoře a my to chceme dole. Tak je úplně jednoduchá věc. Vezmete vrstvu, hodíte ji dole a máte to pod tím. Teďka už vidím, samozřejmě, když si hodíte V, tak se vrátíte zpátky tady a můžete si tím normálně hýbat. Tak, a máte text zatím. Samozřejmě, Vypadá to divně. A už teď vidím, že já tam vypadám hrozně, ten stín je špatný. Takže opět, buď si hodíme přes tlačítko, volby pro a objeví se nám tady celý výběr, co s tím můžeme všechno dělat, anebo stačí dvojklikem na tu vrstvu kliknout a otevře se nám to automaticky, to je asi jednodušší. Já ten stín tady trošku smírním, ale přece jenom to dělá to svoje kouzlo za tím textem a to už vypadá mnohem líp. Každopádně všimli jsme si, že tady to nevypadá úplně tak, jak bychom chtěli. Tady, tady je to takové divné, takže to manuálně doděláme, zvolíme opět vrstvu, kterou budeme upravovat, Ečko, a doladíme to tady. Tak, teď už to vypadá mnohem líp, mnohem líp. Pokud chcete, uh, tak upravíte ještě tenhle text. Já ho samozřejmě upravím a hodím tam opět stín, ale udělám ho trošku jiný, ne takhle, že bude, uh, tady si můžete zvolit úhel. Ale ještě bude, jak kdyby takhle. No, trošku víc, zmenšíme ho. Takhle. A udělám to dvakrát, protože jak vidíte tady, tak mám takový dvojtě chci se toho držet a zachováme si zelenou barvu. Takže udělal jsem kopii, pardon, nevíte jak. můžu buď uděláte CTRL-C na té verzi, kterou chcete kopírovat a pak CTRL-V, ona se vám vytvoří. A nebo jednoduše uděláte ctrl je, to se častěji používá to rychlejší a takhle to funguje v mnoha programech, takže ctrl je duplikace. Uh, máme to takhle, co s tím? Já si tohle vytvořenou vrstvu hodím za to a změním tomu barvu třeba, třeba na zelenou. Okay? Vidíte, že bych chtěl udělat stejnou zelenou, jak je tady, tak já mám tady tušku, kterou buď si tady zvolím a anebo přejedu na ten display a zvolím tu zelenou, která se mi líbí. Z celého toho obrázku. Tahle třeba hezká, ale mně se moc nelíbí, tak to hodíme víc zeleně a uděláme pravý opak. Změníme pozadí. To je teďka trošku mm, složitější věc, ale to pozadí, jak to udělat? Jednoduše, jako vždycky, ale tohle už je trošku pokročilejší věc. Zvolíte si vrstvu tady vpravo. E ten hlavní podklad, který když dáte očko, tak ho nevidíte. Já kliknu tady dole vpravo, tady je spousta nabídek, to stejné je tady pak nahoře. S tím se můžem třeba pořešit někdy jindy, teďka to nemá smysl. Kliknu tady vpravo a dám odstíny a asitost. Teď se mi tady, by the way, jde udělat klávesová zkratka, když to smažu, klávesová zkratka CTRL U, CTRL U, a uh, udělá se vám to stejný, prostě od stíny a asitost. No a my si to můžeme tady takhle navolit, jo. Uh, prostě změnit barvu, pře přehypovat to, a nebo to celé takhle zešednout. Máme tady tři vrstvy. My, ale co chceme, tak je už speciální věc. Ono často se používá třeba tohle, že se to jenom tak... Přece jenom teď je v tom ten rozdíl a my si to ukážeme zvlášť e, přes tu vrstvu, abychom to měli úplně zvlášť, Takže nám zrušit vytvoříme vrstvu tady přes tohle odstín asi sitost, Vytvoří se nám tohle e, nad, nad vrstvou. A máme v podstatě to stejný tady. Akorát, že můžeme srovnávat ten rozdíl. Takže já tady hodím e, takhle. A když hodím očko, tak vidíte předtím potom. Je to takový živější, ale to já nechci. Já chci změnit zelenou barvu, takže. Já tohle zapnu, tohle vrátím zpátky na nulu a tady vzor, pozor, si změníme na zelenou. Tady změníme, uh, upravíme, která přesně zelená a ono to bude počítat v podstatě jenom tu zelenou, kterou budeme chtít opravit. A teď se dívejte, teďka to bude měnit barvu tady nahoře, jenom té určité barvy, kterou jsme definovali tady. Vidíte, jak se mění? Vidíte to tady dole vlevo, teďka je modrá a já to tady měním na to, až je to trošku nepřihozený. Já to změním hodně, aby to bylo podobný téhle barvy. A teď si ukážeme téhle barvy, co máme u písma, taková hezky zelenková. Teď si ukážeme, když odděláme sitost, ten rozdíl. Vidíte to, jak se zbarvila. Nezbarvil, nezbarvil se nám celý obrázek, ale zbarvil se nám jenom ta část té barvy, podstatě, kterou jsme si tady navolili, tady v přednastavení. Uh, tohle se používá, má, nebo hodně při těch lepších, ale to nemusíte vědět, a není to potřebný, já jsem to chtěl mít jenom takový vyšperkovanější a můžu zvyšit ještě odstín, uh, zvýšit kontrast, sitost, sitost, to je v podstatě podobné jako kontrast, no, uh, yes, teď se mi to docela líbí, je to takový živější než předtím, když to bylo takhle, okay? očkem si můžete vždycky kontrolovat, jaké to bylo před a po, to se mi zdá docela ok, já se držím svého, takže, tak se mi to líbí. Co budeme dělat dál? E, možná se vám zdá, že nevypadám úplně ideálně, takže my můžeme to stejně udělat. Zvolíme si svou vrstvu, takže tuhle. Tady z těch vrstvech vybereme tu svou a hodíme tady. Buď můžeme hodit křivky, úrovně, jas a kontrast, ale dáme. Odstín asi to jsme používali. Teďka my hodíme jas a kontrast. Já si tady můžu sebe, jak kdyby, m, navolit, ale teď vidíte, že to. Uh, že je přidaný kontrast uh, celé té všemu, co je pod tím v podstatě, což my nechceme. My chceme jenom tomu, co chci já. Takže, co chci já? No, jenom sobě. Takže my to uděláme tak, že vykneme pravým na tu vrstvu, ne do toho bílého, ale tady do, prostě na tu vrstvu celou a dáme vytvořit ořezovou masku, což nám uh, udělá přesně to, co chceme teďka cokoliv budeme dělat, tak se nám to ořízne. Tady vidíte tu šipečku pod tuhle vrstvu, na tuhle vrstvu. Takže my teďka můžeme jednoduše jas a kontrast zvyšovat, jenom vám to tak přežiju, jenom já vám to tak přežiju, abyste to viděli tady, jenom nad tím, co my chceme. Takže já si to lehce zvýším. Kontrast dáme trošku tak. No to, kon, víte, co je kontrast, nebudeme myslet, zase kontrast. A jenom jsem si to chtěl trošku zesvětlit. A teď se můžeme zase očkem podívat, předtím, teď. Je v tom velký rozdíl, ale možná až moc, takže hop, hop. Vypadá to přece jenom jinak. Mnohem líp, mnohem líp. No, tak to máme nějaké jako ty základy. Já to ještě možná odím, ať to není tak moc přesvícený. Co dál? Je toho fakt hodně, co bych tam mohl dodělat. Já nevím, jestli to, to video je extrémně dlouhý. A už, už, už nám často byl takový základy. Ale, myslím, že jsem udělat ještě samozřejmě nějaký věci. Ještě bych si dal Dalo by se pohrát s tím textem, takže já si zvolím text, který je bílej nad tím, a můžeme tady e, dělat přechod barvy. Takže pokud se vám líbí, tak můžete udělat přechody. Se mi nelíbí, samozřejmě, já nejsem ten typ člověka. Ale hodím tady překryt přechodem e, takový jednodušší. E, to si všechno můžeme myslet třeba jindy. Já to tady jenom udělám, aby to ze spodu vypadalo, jakože to jde postupně ta šedá barva. Vidíte, teď jsem to přehnal, že uděláme tam větší mezeru. Tak, teď se mi to líbí. Ne, to vypadá úplně jinak. A opět můžete si tady předtím potom, když si odkříšknete to jesko, předtím potom, nebo bez přechodu. hop, Celkově, pak se dají ty efekty ještě tady celkově jako všechny zároveň vypnout, zapnout, vždycky pod, tém, pod tou masku. Vidíte, co máte zaplit za efekty a co ne. Tak se mi to docela líbí. bych tam přidal něco, aby to bylo nejenom text a já. Takže já tam přidám loga těch youtuberů, o kterých tam mluvím, což je Magic Games a Karbik. Zároveň je to takový, že. Uh, opět, nechci vás k tomu nějak navádět. Tady jsem uh, dělal něco předtím. Ale zároveň je to takový, že. Když tam dáte ty youtubery, tak je to takový trochu neklik, ale je to takový přece jenom, že je víc lidí zná. Tady hodím Mag Magic. Vyhledám si Magicianovo logo, tady on konkrétně z Twitche Stáhnu ho klasicky, uložit obrázek, šup Přesunu ho tady ze stažených do Photoshopu Stále držím, šup a mám ho tady To byl ten Magician, kterým mi jakože samozřejmě přiměl taky točit na YouTube Hodím ho tady takhle Když ho hodím takhle, tak vypadá to divně samozřejmě, to, to jste si všimli A já to udělám opět chytře, že vybereme notebook a bude to vypadat mnohem hezčeji. Musíte mít kreativitu. Takže já hodím tohle. Výběr inteligentní, ten se většinou často... Ano, teď mám minusko, musím zvolit plusko. Inteligentní výběr je krásný. Jde to úplně jednodušší, když něco přečmáte, dáte minusko. No, ale jelikož to není... By the way, dávám Z jako zoom. Když držíte mezerník, tak můžete posouvat mezerníkem a Z nahoru dolů přibližujete což je taky dost dobrý vědět e, vidíte že to udělalo divně takže lepší bude použít druhou metodu a to je aktuálně buď magnetické lase nebo mnohouhelníkové já tady hodím mnohouhelníkové ono to z té dálky stejně nebude vidět já jsem zapomněl říct, co je hlavní že youtube má malé miniatury totiž proto tudíž proto, takhle jsme si to už vybrali dvakrát kliknu, máme vybráno dáme inverzní výběr buď zase kliknete pravým hodíte inverzní výběr eee, kde to máme, tady inverzní výběr, anebo uděláte eee, tak, anebo dáte CTRL SHIFT I což používám častěji. vlastně mi nechcem inverzní výběr ale už víte jak se dělá inverzní výběr opět dáme CTRL J, šup a máme ho už tady máme tady vrstvu notebooku zvlášť a teďkom když já jsem ještě, abych domluvil to, co jsem říkal. YouTube podporuje teďka, hmm, YouTube teďka, nebo vlastně pořád, vidíte, že ty minuty jsou malé, takže musí to být, uh, ne tam dělat něco malinkýho, musí to být vidět prostě. Takže já se to snažím udělat velký, abych já byl ten hlavní a velký logo, velký text, aby to bylo všechno hezky vidět, že, samozřejmě. Takže držte se toho, Neděl, nehrajte se tam s nějakýma úplnýma drobnostma, to neuvidíte na YouTube. Teďkom si tam přitáhnu to logo, který jsem si očkem tady vypl, ať mě tam nepřikáželo A vidíte, že stále nic. No ale proč? Protože my musíme přesunout ten notebook vyřízlej do horní vrstvy, takže podržíme šup a už to vypadá mnohem líp. Se ten notebook je takový trošku uřízlej, no tam nemá ten stín, takže to v rychlosti opravím, pardon. nebo ho tam můžu jednoduše dodat tomu notebooku stín, aby to, aby to vypadalo přece jenom líp. Takhle uděláme to, aby to bylo dost podobné tomu, co tu už tam jako je. Tak. Uh, já jsem zvolil globálně použít to jsem nechtěl takhle. Tak. On se vám automaticky změnil s tím tady toho textu, ale to my jsme nechtěli. Tudíž to je takový trik, že když já to tady vám ukážu znovu. Když budete teďka znovu dělat stín, tak tady točit, tak se vám automaticky ten notebook bude, bude hýbat. Vidíte to? Měníte, já dám to Z, protože to nechci. Ale jak tomu zabránit? Hodíte tady vržený stín a dáte použít globální světlo, tak to vypnete. A teď už máte svůj stín, tak. Ten dám, jak se mě, líbí mě. A teď udělám ještě zvlášť stín tady Magicianovi hodíme mu vržený stín, zmenšíme to a ještě tam hodíme karbika samozřejmě. Samozřejmě nedám to takhle, protože ono, jo, je to hezky, ale já to dám schválně, schválně to dám tak za to, aby to vypadalo takhle krásně. Aby to mělo jakože ten... Přece je to hezčí, když je to úmyslně zarytý trošku po ten notebook a za mě. Opět, vidíte jak jsem to tady hodil, už se mi to tady dalo zrovna vrstva pod notebook, takže super, ale nemám to pod, text, pod textem. Takže my teďka vezmeme text, vezmete tu vrstvu jednoho textu, vezmete ctrl, vezmete druhou vrstvu a hodíte to nad to. Ještě nad karybika, tak a vidíte už to tečko je, že to pěkně ten text nad tím. To jsou ty vrstvy, opět tomu hodíme nějaký stín, aby to nějak vypadalo a zároveň, aby ten roh pěkně zapasoval pod ten notebook. Navržený s tím, mrkneme, jak to vypadá. To všechno znáte. I tady spousta efektů, kdybyste s tím chtěli naučit, tak není problém. Dát like. Já použiju zase jiný. Mám vyplý globální světlo, takže to je fajn. A je to docela fajn. Takhle se mi to jakoby líbí. Možná bych to změnil. No, a jde o to, že to mám všechno takhle pěkně, jako takovej plný obraz, ale líbí se mi to. Ale tady mám ještě takové bledo, takže tady bych určitě něco dal. A já jsem tady používal tohle, co jsem si stáhl předtím. To je teďka tahle ok uh, kolonka. Samozřejmě máme vzadu, takže v chytném vrstvu hodíme ji nahoru, úplně nahoru. A vidíte, že je černá. A jak udělat barevně? No, stejně přes odstín asitost. Tady dole vpravo. A my si tady zvolíme. Vidíte, že nám to opět dělá ze vším, a to my nechceme. Takže, jak už vy určitě víte, kliknete Prime, hodíte vytvořit ořezovou masku, a ta ořezová maska vám vždycky dělá jenom to, co chcete vy. Takže takhle. A teďka už můžeme řešit barvu toho, ale vlastně tahle je černá, takže ona, ne, ona nemá co řešit. Takže my to uděláme jinak. My vytvoříme vrstvu, dáme tady G, to je kyblík barvy. Tady si zvolíme, kterou barvu. My dáme podobnu, podobnou, té zelené. Dáme G, šup, máme barvu celou. A teď co uděláme? Dáte vytvořit ořezovou masku, ono vám to ořízne jenom to, co potřebujete. A vidíte, že to máme takhle krásně zelenkavý. No, to by bylo. Teďka to sloučím, abych to mohl upravit hezky. Že to CTRL, mám dvě vrstvy. Pravým kliknu sloučit vrstvy a máme z toho jednu. Dvakrát kliknu, hodím tady svržený stín a tak, mát, už to vypadá přece jenom trošku líp. Možná, o, oh, jsem nechtěl sebou hýbat. By anyway, abych se tohle nestalo, já si můžu tady uzamknout vrstvu zámečkem a teď už něho hýbat nemůžu, teď hýbu pozadím, ale to není potřeba. Prostě zvolíte si vždycky správně to, co chcete. Já si to dáme menším a tady můžeme napsat nějaký zase text, jakože, aby to nebylo úplně prázdný. Nebo tam jsem měl vdat tu dvojku. Ať to není přeplácený, nemám rád, když je to přeplácený. Takže já tohle bych tady mohl napsat něco. Takže tečko klikneme šup. Co tam napíšeme? Hmm, o, něco, aby to bylo chytlavý. Takže když tam mám video dvě loga, tak tam napíšu třeba oblíbený uh, oblíbení youtubeři ne, protože to je moc, moc jasný. Ale ne, ne, super, tam, ať je tam víc dia špatné diakritiky. Dáme tam uh, nice videa. Teď to bude být úplně do oči a to, by, a to by přesně dělá to, že jsem byl v té době úplný kit a sledoval kidy Tak, hodíme tomu ještě uh, Můžete tomu samozřejmě hodit vytažení třeba, uh, vidíte, vytažení a to se mi nelíbí, to, to si všechno můžeme říct třeba Jindy já mám rád teď vržený stín, ono je takový Jemnější Tak, máme to To okay. zase asi všechno Dalo by se tady toho dělat strašně moc, napadá mě už teď milion věcí, ale nechci to fakt zdržovat. Že pokud chcete další díl, víc promakanější. například, že třeba můžete... Nejlepší, co se dá tady hrát, tak je tady s tímhle. Tady přikryt světlo a dělat prostě to strašně hustě. A ono to vždycky navazuje prostě na ty spodní vrstvy a to je na dlouho, ale mohlo by to být super, takže... Pokud se vám to video líbilo, hoďte like, odběr, hlavně napište, jestli vám to pomohlo a třeba zase někdy jindy zdůř. Příště třeba uděláme, jak editovat. Tak jo, teď to nějak vypnout.